mladá žena? Ale tak jestli těch svých kšeftíčků, jestli těch svých zlodin nenecháš, tak já beru děti a jdeme k matce, je to jasný? Jo, matce, tak si běž. Spackaný život. Máš dvě děcka a muže v lochu, jestli o tom nevíš. Tak to je. A láska? Teď ho nesmíš opustit. On by bez vás zahynul. Ke dvěma mužům. Tady je klíč, tamhle u toho bytu nahoře, který je úplně prázdnej. Je na tebe hodnej. Tady je hodný na mě i na děti. Tak... Našla za prachama, to je jasný mutr. Hořká komedie Kráska v nesnázích. V úterý ve 20.00 poprvé na CS Filmu.